Jirenko. Pitlač. Ježiš. Hej, mě teď čitá voda do gumáku. Tak pěkně. Já si taky tak pomůžu. Oni by chtěli jít Češi. Ale nic, to budeš ještě jednou mývat, až to nadějeme. To je ale záležitost. Víš? Mají radost, ale to máš. Aj zevnitřku mě záměný. Aj zevnitřku, ano. Však. Míru, řekni, že jo, nesmí. Řekni taky, udělej proti trumf a hotovo. Kluci, líbí se ti to? No, určitě. No. To je paráda. Michale. Jaká nová zkušenost. Michale, možná bych měl zbalené kufry, kurá. Možná bych to, že ten model doma měl by průfelit. Tak. Tak, dobré. Dobré. Děkuju. Dobré. Dobré. Tak, dostanu pěknou pusu, jo? Tak, no, vidíš to.